Hody, hody, doprovody. Jak je hody, hody, doprovody, dejte vejce malovaný, nedáte-li malovaný, dejte aspoň bílý. Slepička vám v koutku na bídelku snese jiný. Ještě hody, hody, děj hody, hody, doprovody. Hody, hody, doprovody. Rybička. Jak já rybička? Halo, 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 halo. Au, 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 au. Au, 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 au. Au, au, au. Ty děláš za tatínka hody, hody? Yeah.